Tak dneska tady mám docela neuvěřitelný příběh. Fotograf Martin Stranka. On nám to potom řekne snad, ale ten se stal nějakým leknutím fotografem a dneska prodává za strašlivý prachy ty svoje fotky. To přeju. Právě teďka mu začíná jeho první opravdu velká výstava v Praze. V Čechách, v Mánesu. Je to takový křehký, strašně milý, sympatický kluk. Tak já jdu na to. Martine, čau. Ahoj. Děkuji ti, že jsi přišel, vážím si toho. Za chvilku vysvětlím, proč si toho tak vážím. Potěšení na mý straně. Potěšení na mý straně. Ale než zapomenu, chci se tě zeptat, prosím tě, kde fotograf vezme lišku živou? To mě zajímá na začátek. Já jsem rád, že říkáš, že živou, protože spousta lidí si fotí. To je jasný, to ještě dejchá pomalu. Spousta lidí si myslí, že jsou vycpaný zvířata a že jsou pod nějakýma práškama uspanýma, takže to by bylo, hlavně by to bylo trošku nemilosrdný vůči těm zvířatům a tomu konceptu, který já se snažím skrz to. Tak pro boha živýho, kde vezme fotograf živou lišku? Neblázni. Tehdy to byla náhoda, tehdy to bylo přes člověka, který byl myslivec, ale měl zachráněný právě dva lišáky. Takže takovouhle možnost, a tím, že vlastně oni byli už dlouho jako u něj, tak vlastně už relativně dost ochočený na to, aby se dali takhle fotit. Krásná, nechtěl jsi jí nechat? Upřímně je to nádherný, jako takhle moc držet takhle plachý a furt stále divoký zvíře a oni na jednu stranu hodně smrdí, liš. Fakt smrdí, jo? Takže já bych to doma asi úplně nedal, ale jako zážitek jako takový je nádherný. Ty máš spoustu informací tím, že budete fotit s liškou a pak ti přinesou tu fakt jako lišku, jestli člověk může chytnout do ruky, tak to je úplně co jiného. Ani pes, ani kočka. Ta liška je fakt taková velmi jako symbolická, specifická. Hezká. A fotil už si Pavla lišku někdy? Ne. A děláš portréty občas jednou, i jednou, malém k tomu došlo. Jo, portréty jo, to je víceméně taková paralelní linka k těm výtvarným pracem vlastně, tak to jsou ty výtvarné portréty. Takže, udělej mě, vyfotně. Mobilem. Mobilem, potom. Proč jsi chtěl mít vyfocenou lišku? Tady vidím, že to je 5 let stará fotka, ale stejně se tam, proč jsi chtěl mít na fotce lišku? Ty těch fotek moc neděláš. Mm-hmm. Pečlivě vymýšlíš, co na nich bude, takže proč jsi spřál lišku? Jak jsem trošku zmínil, skrz tu symboliku, mě strašně baví ta nedotknutelnost těch lesních zvířat. Já už od doby, co ta série vlastně vznikla, tak která dá se říct mezi vůbec lidma, sběratelama, galeriema vlastně nejvíc rezonuje, tak stejně na to reagují lidi a začínají mi nabřet jiný zvířata, právě ty psy, kočky a všechno. A já říkám, ne, mě právě baví ty naše český, bych řekl pár nedotknutelný zvířata, to jsou lišky, jeleni, srnky a tyhle. Ty máš na svých fotkách, my se pak ukážeme asi, ale ty máš strašně moc srnek právě a jelenů. Tam je vidět ta fascinace tím lesem. Jelenem, lesem. No, to máš nějak jako z dětství? Ty jsi měl dědu hajnýho? Vůbec nic takového. Ono fakt, jako, když se člověk podívá trošku jako pod povrch a jde právě víc do té symboliky, která mě v těch fotkách baví, tak si zatím člověk jako nenachází zvíře z lesa jenom, ale nachází si v tom takový ty povahový, bych řekl, archetypální jako roviny, jak se o těch zvířatech dá přemýšlet zkrátka. Takže to není jenom jako aha liška, jako chytrá liška, nebo já nevím, jelen, ale zkrátka tam třeba majestátnost a právě ta prchlivost toho, že to jsou zvířata, které my známe většinou jenom z televize a z dokumentů, a když potom máš možnost s těma lidma zvířatama fotit v kombinaci s těma lidma, tak to mě jako baví, ten kontrast, že dáváš dohromady dva světy, které jsou v reálném světě v podstatě nereální. Já myslím, že se k tomu ještě dostaneme, určitě. Ale teďka vysvětlím, proč jsem tak šťastný, že jsi přišel. Tobě právě dnes začíná tvoje životní výstava česká. Celý měsíc budeš mít v pražském Mánesu výstavu. Je to tak. Po 13 letech, co fotíš? Je to tak. Proč tak pozdě? Proč tak pozdě?
Na dobrý věci se vždycky jako čeká, na nějaké ty pomyslné milinky, ale ten důvod byl strašně jednoduchý. Těch, jak zmiňuješ, 13 let vlastně jsme vystavovali a těch výstav bylo bezmála stovka v zahraničí. Hmm. Kde třeba si vystavoval z takových těch exotických zemí, třeba Japonsko máš za sebou? Chceš exotický země, je pro tebe Amerika exotická. Samozřejmě, takže v Americe jsi měl výstavy. Když vezmu jako my tu střední Evropu, tak v podstatě na pravou stranu Asie, Tokio, Japonsko, Šanghaj a na druhou stranu se přes oceán Amerika, LA, nahoru Londýn, dolů Miláno, takže jako velký města, ale to je trošku ten paradox vlastně, ono to je možná díky. Velmi zvláštní. Je, no, ale on doma možná není člověk nikdy prorokem. Funguje to tak občas. Ono se to málo ví a já to řeknu za tebe. Aha. Ty jsi možná v tuhle chvíli komerčně nejúspěšnější český umělecký fotograf. Podle čeho se to určuje? Protože to prodáváš za strašlivý, za strašlivý pálky. Říkám komerčně nejúspěšnější. Okay. Já vím, že ty bys to takhle asi neřekl, ale já jsem se díval na tvý stránky, kde jsou ty ceny uvedený. Jsou veřejný. Jsou veřejný, takže já vím, že kdybych chtěl malou fotku, tak zaplatím hodně, desítky tisíc. A kdybych chtěl velkou, tak zaplatím stovky tisíc. Což ti samozřejmě hrozně přeju. Otázka, jestli ty peníze jsou měřítkem úspěchu, ale ano, je to jeden z mnoha pohledu, jak třeba se dá koukat na nějakou tvorbu umělce, zase daří, nedaří, může to být. Já to vnímám možná s trošku jinou optikou, ale chápu. Zvenku, z pohledu nějakého komerčního potom jako fungování. Jo. Já se pokusím zjistit, jak k tomu vlastně došlo, ale ještě bych zůstal u té dneska zahájené výstavy v Mánesu. Ano. Podle mě ti v tuhle chvíli začíná nejtěžší měsíc tvýho života. Jako souhlasíš s tím tvrzením? Nejtěžší a nejhezčí. Takže by to doufejme, já bych to jenom doplnil. Doufejme, že nejhezčí. A vysvětleme si proč. Určitě. Ty jsi fakt trošku blázen. Aha. Takže pokud já vím, tak ty jsi zařekl, že strávíš každý den na té výstavě. Aha. Celý. Nevím si, od 11 dopoledne do 8 do večera. Je to tak, je to tak. Jak tě to napadlo? U koho jsi to viděl, nebo co tě k tomu vede? Je to zase možná taková nějaká taková zpětná vazba, vlastně, nebo řekl bych výsledek toho, kdy spousta lidí se právě stále ptala, kdy bude něco v Čechách, kdy bude něco v Čechách, lidé odsud, doma, v České republice. A mě už trošku připadalo hloupý furt lidi právě posílat někam do zahraničí. Ano, upřímně, lidi z Brna nadávají, že nechtějí do Prahy, že to je daleko, tak na to, že abych posílal lidi úplně do zahraničí na výstavy. Ale já jsem jim chtěl zkrátka něco jako vrátit skrz tu výstavu, tu možnost, že jsme tady vlastně udělali tu největší výstavu mojí doposavať, takže mě přišlo velmi příhodný tam i být osobně a s těma lidma se vidět a vyměnit si tam tu energii, takže možná to je bláznoství, já nevím, jestli to člověk bude schopný zvládnout energie, hlasivky, všechno, ale... No to uvidíme za pár dnů. Já teďka nevím, jestli nenaštu, ale já, protože se trošku známe, vím o tobě, že vlastně poslední dva roky si měl občas i záchvaty paniky a proto se na to ptám, jestli se nebojíš toho následujícího měsíce, že vlastně člověk, který občas mívá stavy, kdy se nechce s nikým bavit, nemá na to energii a síly, tak najednou se musí bavit se stovkama lidí denně. Takže tohodle se nebojíš, že vlastně máš tu psychiku trošičku poškrábanou poslední dobou přeci. Jo. Trošku poškrábanou, na druhou stranu 4 měsíce klid a všechno dobrý, takže vlastně je tohle možná jenom i moje vlastní přesvědčení v tom, že to bude dobrý a že to bude od těch lidí právě dostanou zpátky tu energii a tu energii. Prostě já věřím tomu, že to nebude ten problém. Je to součást nějaký mojí prostě jako osobnosti, je takováhle panická porucha, ale zatím to je dobrý, takže nemám důvod vůbec si myslet, že by to bylo špatný. Asi já se na to ptám i proto, že to samozřejmě občas mívám taky, tyhle ty stavy, kdy prostě nechci s nikým mluvit. Aha. Mám takový svůj vlastní svět. Ty myslíš, že to v tobě bylo vždycky, nebo to propuklo před těma dvěma lety nějak úplně náhle a šokovalo tě to vlastně, že máš tyhle ty indispozice v sobě? Já mám proto jako spoustu nějakých vnitřních vysvětlení od příliš mnoho práce přes celkem náročný jako osobní období až po různý rodinný záležitosti, kdy zkrátka si myslím, že se tak jako ty pilíře občas se jako podseknou, tak se ta mysl jako sesune. Takže ono vám vlastně jako nikdo úplně není schopný říct ani jako z těch fundovaných lidí někde v
v ordinacích, co konkrétně to způsobuje. Ta lidská mysl je křehká strašně, takže a čím víc o tom s někým vždycky bavím a člověk takovouhle záležitost vlastně sdílí, o to víc zjišťuju. Sám říkáš, že vlastně jako to není vůbec v dnešní době nic, co by bylo tak ojedinělýho, takže... Já se na to ptám i proto, že já jsem pozorně studoval tvoje fotky a já jsem na žádný snad neviděl člověka, který by se smál. Všichni ty lidi jsou uzavřený ve svém vlastním tichém světě. Kolem nich často to zuří, je tam krajina drsná. A ty lidi jsou uzavření do sebe a smutný. Málo kdo se smí. Nejsou smutný. Já skrz fotku nepotřebuji takhle. Já tu emoci nepotřebuji zaznamenat skrz úsměv. Pro mě to jsou statické postavy, jakási forma autoportrétu, častokrát, když to nejsem já, ale vůbec slovo smutný bych nepoužil, ani náhodou. Jsou to lidi, bych řekl, s nějakým pokerfejsem, ale určitě ne, aby se museli usmívat, nebo... Já možná tady... No jasně. Já jsem listoval tvým dílem a třeba tady tu fotku si ukážeme. Tady to je takový typický, je to už docela stará fotka, 8 let, ale je tady... Kluk, kolem něho zuří katastrofa, apokalypsa, tornádo a on si jde ve svém světě. A není smutný přece. Ale možná je fajn, že si to ty takhle reprodukuješ, protože to je přesně ten moment, kdy každý umění vlastně nastavuje nějaký zrcadlo a každý si v tom člověk hledá to svoje, v nějakým rozpoložením, tak jak to cítí, jak to vnímá díky barvám, díky nějakému obsahu toho umění. Ale pokud se ptáš mě, tak pak to jsou klidný, vyrovnaný, vybalancovaný nějaký jako scenérie, kdy je tam spíš jako vnímaný to ticho, ten klid, smutek je pro mě fakt jako negativní emoce. Ale to neznamená, že se nemůže jako nikde protínat nebo nikde prosakovat to vůbec, jenom to není ten důvod, jako, proč by člověk tvořil. Člověk tvoří jak veselý, tak úplně na dně. Ty roviny se jako prolínají, ten život, to není žádný objevení Ameriky, tak to je, tak fungují lidi, takže... No, ale taky tam máš několikrát motiv utopeného člověka. Mm-hmm. To jsi si vědomý, že jsi s tím motivem mnohokrát pracoval. Postavy, která leží bezvládně na vodní hladině. Ale můžeme se zajímat, ano, možná narážíš na to, proč jsem začal fotit, skrz vlastně událost, kdy se mě blízký člověk utopil, ale já nemám do té fotky se nesnažím zachytit tu negativní část, nebo minimálně tu, pokud zmiňuješ jako utonutí, to znamená smrt, konec života a tak dál. Pro mě je to člověk, tam je to teda slečna a v té realitě to byl kluk a vlastně je to takový ofeliovský jako spíš motiv, kdy leží osoba mezi leknínama na hladině, naprosto živej člověk a má to tam zachytávat ten život, ale zase v takový tý jako v tom kontaktu s tou přírodou, s tou sílou té přírody a vnitřní svět a tak dále. Takže to mi to tahá tak jako do těch smutnějších... Ne, teďka už se dostáváme fakt k tomu příběhu, protože to je naprosto fascinující. Já asi znám odpověď, ale stejně vypálím tuto otázku. Kdybych ti před 13 lety tuhle dobou řekl, jednou budeš mít výstavu v Mánesu, fotografii, co bys mi řekl? To znamená ani úplně na počátku, když jsem ještě ani v ruce neměl foťák. 2007. Březen 2007 začíná a já řeknu, Martine, jednou se dočkáš velký výstavy svých fotek v pražském Mánesu. Co bys mi řekl? No, co bych ti na to řekl, tak já se snažím vybavit ten čas tehdy, kdy vlastně jsem absolutně byl nepolíbený jakoukoliv výtvarnou scénou a jakoukoliv aktivitou. Já bych přemýšlel, jaký prášky bereš a jestli máš dobrýho lékaře na prášky, nebo jako o čem to povídáš, protože vlastně moje doposavadní do té doby 2007 byla práce v HR a školení nábory, něco, co mě strašně bavilo a pak prostě přišel ten okamžik, život si otečil z hůru nohama a už to šlo jinam, takže tak. Ty jsi vystudoval ekonomku. Klasika po GIMPu. Takže asi se tam rýsovala nějaká práce v bance, dejme tomu. Tak, práce s lidma. Práce s lidma. Jo, určitě, jo. Byl jsi na něco vyloženě šikovný? Chápu, že ne na výtvarné umění, ale nevím, na sport. Nebo na něco takového. Měl jsi nějakýho koníčka, ve kterém byla možnost, že zazáříš? Sport to určitě nebyl. Sport ne, jo? Ne, sice k mojí výšce jako rodiče to byla klasika, jako basketbal, mimo, karate, mimo, všechno bylo mimo sportovní. Ale tak třeba sestra sama má celkem velký smysl pro výtvarno, ona chodila k jednomu akademickému malíři
a což mě jako trošku minulo, ale já zase třeba spíš jako hudební výchova, tak jako celkem k hudbě možná, ale nebyli jsme ty děti klasický, jakože rodiče výtvarníci a tak děti taky něco v tom oboru vůbec. Moji rodiče jsou oba chemici, vystudovaný, takže to tak jako život to naplánoval se mnou trošku jinak. Jako žádná kapela ne. Teda? Ne. Takže ty jsi byl normálně suchý budoucí bankovní úředník. Tak suchý. Kolem mě vždycky byla zábava, celý Gimpl. Já jsem se vždycky uměl dobře bavit, ale z pohledu jako práce vlastně jsem asi měl úplně klasickou představu v kanceláře a tam bych asi možná zůstal. No a před těma 13 lety se stalo něco, co už si naznačil ty. Mimochodem, jakou máš kérku? Tady vidím, že ti vyčuje ta kérka, ukáž mi. To jsou jedny z fotek a on to tak jako všechno pokračuje. A tady jsou taky fotky a na nohou mám taky všechny fotky vytetovaný. Hele. A to se strefil, ne? Můžeme se tady, to je má náhoda, to je úplná náhoda, takže já tady mám zrovna tu fotku. To jsme se fakt nedomlouvali, já jsem tu kérku v životě neviděl tvojí. Tahle fotka je možná zajímavá. Protože na ní je dobrý ukázat, že ty neděláš jenom ty výtvarné fotky, protože u tebe je jasný, že se to často skládá z několika snímků, že dáš dohromady dvě nebo tři fotky. Mm-hmm. Tady se mi zdá, že to je prostě obyčejná fotka na jedno cvaknutí. Je to tak. Je to vlastně jako, tohle je asi pro mě možná i důvod, proč to je jediná fotka v celém portfoliu, je černobílá a tak dále, ale to tak jako člověk sedí venku, kočka mu přinese mrtvýho ptáka a mně nenapadne právě nic jiného, než jako chytnout foťák a jít fotit. Pro mě tady ta inspirace byla celkem jako jasná, já jsem tehda měl celkem čerstvě v sobě ještě jako film Hodiny. A tam taková symbolická scéna, kdy právě Nicole Kidman, jakožto Virginia Woolfová, si tak jako lehá k mrtvýmu ptákovi. Mezi tím, co ty děti tam studují toho ptáka, nechápou, co se s tím ptákem děje a jsou to malí děti, jak se tady jako kam ten pták, jako co s ním teď bude, když vlastně je mrtvej. A ona jim tak jako s tím svým pledovým klidem říká, no vrátí se odkud přišel. A ty děti to vůbec nechápou, jdou si hrát nikam jinam. A ona si k němu lehá vlastně tomu ptákovi. Nádherná scéna. A ten film celý je úplně úžasný. Takže... Prej, že neděláš smutný ne, fotky. Ne, tak to se trefil do jedný možná. Hele, tak to si rovnou ukážeme, protože říkáš, no, že tě inspirovala film, jo. Takže tohle to je asi tvůj nejslavnější snímek. Ty jsi mi jednou řekl, že kdyby hořel barák a ty si mohl vyběhnout ven s jediným svým snímkem, tak by si vybral tenhle. Asi a jo. Pokud vím, tak tady je taky inspirace filmem, nebo není? Ale s tím extrémním jako pohledem pro mě té naděje a té přicházející pomoci, což vlastně symbolizuje ten přicházející bílý jelen. A tohle bylo Ta jedna z těch inspirací, ono člověk samozřejmě, když pluje tím klasickým světem, denním, všedním, tak jako kolem sebe vídá jak lidský příběh, tak filmy, hudbu, všechno, vlastní prožitky. Takže jako to tak jako většinou krystalizuje do nějakého vnitřního rozpoložení a pak z toho třeba vychází fotka. Ale jeden z takových zase pilířů té inspirace třeba byl film Single Man, který začíná podobnou scénou, kdy vlastně tam jsou dva partneři, jeden zemře při autonehodě vlastně a je to zvláštní, to je velmi podobná scéna těm Hodinám, kdy on si lehá vedle něho, mu dá vlastně pusu na tvář pouze a lehne si vedle něho a nebo odchází. No teď úplně nevybavuju, ale každopádně silná jako scéna, no. A pokud se člověk s něčím ztotožňuje a skrz něho to jako proniká, rezonuje to s ním, tak... Ale tady přichází ten jelen, tam jako není náznak, to je spíš symbolicky zase tento auto převrácený, což jsou takový ty lidský chyby, ale stále jako přicházející. Tahle fotka je pro tebe velmi typická, protože došlo pravděpodobně k nějaký tragédii, ale ona nepůsobí morbidně. Je tam znovu takový to zvláštní ticho, jo. Ten zvláštní klid. Taková poetičnost. A člověk má pocit, že vlastně nikdo neumřel. Já si furt tak jako myslím, že vlastně skrz ty fotky mě by asi nebavila ta přímočará, až bych řekl, jako, kam až by to šlo zajít, jako až morbidní. To ne, mě baví život, smrt, to jsou všechno části života prostě, to je alfa omega, proč jsme tady, nebo a vlastně co se děje úplně s každým. A možná není potřeba tabuizovat jako fáze života, což je smrt, ale taky narození. Celý ten proces vlastně to je od ticha po ticho a všechno mezi tím je jenom hluk, to je život. Ještě jednou se vrátím k té fotce, protože tady velmi stručně vysvětlíme asi, že to je zrovna ten snímek pro tebe typičtější, to znamená složený ze dvou fotografií. Ano. Nejdřív jsi musel vyfotit převrácený auto. Ano.
a pak si vyfotil jelena. Mm-hmm. A samozřejmě každý, kdo se teďka na nás dívá, si řekne, jak tam toho jelena dostal a proč ten stránka vlastně trápí zvířata. Ale já, protože vím, že jsi hodný kluk, tak jsem si jistý tím, že si toho jelena netrápil. Vůbec. Ten jelen nebyl k ničemu tlačený. Takže jenom mi zkus vysvětlit vlastně, jak toho jelena právě dostaneš do toho snímku. Mě každopádně baví to, že se ptáš, když vezmeš fotku, tak se ptáš na to, jako, jaká je podstata toho snímku, a pak třeba se i ptáš na technickou stránku. Strašná spousta lidí jsou fascinováni tím, jak je to vůbec možné takovýhle snímek udělat, a tím to někdy jako končí u té technické stránky a už je nezajímá, proč vůbec autor takový věci dělá. Což si myslím, že je naprosto podstatnější než to, jestli se to skládá nebo z jednoho snímku nebo z deseti, je to vlastně jako jenom nástroj. Mm-hmm. Ale konkrétně tahle, takže to velké poděkování, že jdeš i pod tu hloubku a nejenom na tom povrchu, jak to vypadá a jak to vůbec vzniká, ale že zatím je nějaká myšlenka. Jak jsi vlastně sám zmínil, auto se převrátí na střechu, bylo to mezi Prahou a Kutnou Horou, to byl leden 2017 a fakt bylo jako extrémní zima. Já si pamatuju doteď, kdy jsme vždycky zvenku běhali zpátky do auta se vždycky na chvilku jenom prohřát, protože jsem pak už nebyl schopný ani jako mačkat foťák, protože ti omrzají kompletně prsty. A vlastně potom se dofotil jelen jinde, právě proto, abych nemusel to zvíře nikam táhnout. Musel bys ho uspat, to zvíře, jako v životě neotáhneš prostě bílýho jelena nikam na nějakou lokalitu, kterou ty potřebuješ, takže... Takže v oboře. Takže v oboře, jo, u Poděbrad, krásný stádo bílých jelenů. A zase vlastně každá ta práce je trošku jiná. Tam je to o tom, na tom place s tím autem, je to ten stres, je to ten moment toho, kdy všechno musí běžet tak, jak je potřeba. A je to ten harmonogram tvrdě dodaný, a pak je ten moment, kdy si jdeš do té přírody a tam prostě si čekáš na toho jelena. Je to sice ohraničená, je to teda obrovský výběh, takže to není, že máš jelena na vzdálenost jednoho metru, ale je to úplně jiná práce. Je to úplně jiný moment právě. A když to se teda prolnout, vzniká z toho třeba. Jak dlouho jsi čekal na toho svýho? To je den, no. Tam fakt jako si zalezeš do té trávy. Jo, ale není to jen tak udělat tu fotku. Není, protože víš, co potřebuješ. Ty víš, jakýho poloze ho potřebuješ, to zvíře. A k tomu samozřejmě ti nehraje dokrát vždycky světlo. A on se ti různě jako kroutí mezi stromama, tím pádem stín na něj se vrhá. Ty nepotřebuješ tam ten stín, protože to je v otevřený scéně. Tak je to... Spousta lidí si asi myslí, že když se třeba vytváří koláž, že to je něco, čím si usnadňuješ nějakou práci, protože vlastně tam to v počítači jenom spojíš. Já v tom vidím jako hodiny a desítky a občas i stovky jako hodin navíc práce vlastně. A vytváříš nějakou finální scénu, no. No a zrovna tohle je typ fotky, kterou fakt prodáváš za velmi slušný peníze. Vysvětleme možná ještě, že ty máš dobrý styl, že vlastně ty fotky máš jenom v limitovaném počtu. A díky tomu si můžeš dovolit právě prodávat takovouhle fotku, pokud je velká, za stovky tisíc. Ano. Ale málo kdo asi chápe, já už teďka chápu, že vlastně tebe to taky něco stojí. To není jen tak přivízt někam jaguára, převrátit ho na střechu a tak dále. Takže ta produkce není úplně levná. Nevím, jestli to stojí desítky tisíc příprava takovýhle jedné fotky. Určitě, já si pamatuju, ty jsi ukázala fotku s Liškou. To byla tehdy před 4-5 rokama a první moment, kdy jsem vlastně si musel zaplatit za to, že někdo teda vezme tu Lišku a bude někam, kam já budu potřebovat a tak dále. A teda jsem pronájem stál 3000 korun, tak jsem si říkal... Pronájem Lišky? No, zní to tak jako, že ten člověk musí někam dojet, že jo, jeho náklady jsou spojený, jeho čas. A teda jsem si říkal jako, fíha, tak já budu platit za to jako ještě za výrobu vlastní fotky, ale pak vlastně ti dojde, že to všechno, co děláš, děláš pro sebe a děláš to proto, protože to tak cítíš a potřebuješ to dělat. Ale postupem za rok, za dva pak pochopíš, že 3000 bylo ještě strašně milej náklad vlastně. A dneska klidně jdeš přes 100 tisíc, co se týká nákladu. Řekni mi schválně, jaká fotka byla z hlediska nákladů ta nejdražší? A ta není tady v té knize. My si ji najdeme a my ji tady promítneme. OK, super. Tak vlastně jedná se o auto v lomu, kde starý americký auto Buick, ze kterého vytéká obrovské množství květin. Tu fotku znám, to jsou fakt stovky a stovky to květin. Jsou stovky živých květin a přivízt auto z Ameriky, sehnat to celý vlastně pronajmout si lom. To už byl moment, kdy jsem měl pocit, že tam natáčíme aspoň film, jako, kdy jsem viděl ten plac a těch asi jako 10 lidí. Furt musíme myslet na to, že člověk dělá jako jednu fotku a dělá to pro sebe. Ty to neděláš jako zakázku, kterou máš předem zaplacenou, ty to děláš proto, protože to tak chceš dělat, protože to tak prostě cítíš a máš tu potřebu tu fotku vytvořit. A těch kytek bylo tak na 10 svadeb. Máš představu, kolik
kusu kytek to vlastně bylo? A my jsme si dokonce dělali srandu právě skrz ty svatby při focení, že kdyby náhodou to nevyšlo, tak z toho uděláme právě ty svatby, protože to bylo takový množství kytek, že to byla plná dodávka vlastně a jenom ty kytky byly za desetitisíce a když jsem to tehdy vysvětloval těm holčinám v tom květinářství, tak tady dneska jsou už moje kamarádky, šikovní holky, tak vlastně furt nechápali, jako co tím, pro koho to dělám, co to je za zakázku, proč tolik kytek, proč vlastně takhle drahou produkci. A já jsem prostě říkal, to je úplně jedno, to je pro mě, tím to hasne, já to prostě potřebuji udělat tu fotku a ať to bude stát, co to bude stát, a jenom koukali, kejvali, nebyli na to úplně zvyklí, že vlastně vezmeš víc jak 100 000 a prostě zainvestuješ to. Neuvěřitelný. A tím pádem odpust mi tu otázku, já vím, že umělci neradi vysvětlují, ale proč jsi chtěl mít tolik kytek na jedné fotce? Protože vlastně to byl celý ten koncept té fotky byl vymyšlený, že to nebudeme dělat nikdy v interiéru a mohli bychom to auto dovést někam do nějakého studia velkého. Já jsem prostě chtěl tu syrovost té krajiny, kde jsou vlastně jako skály, které tak jako ubíhají přes horizont a věděl jsem, že to, aby to mělo ten náboj, který to, by to mělo mít, tak musíme fotit prostě venku a všechny živý kytky, žádný umělý a žádný právě v postprodukci dodělávaným, bylo by to extrémně náročný. To jsou fakt jako stovky květin, jenom ta instalace těch kytek se dělala asi 5-6 hodin. A co víc, nakonec ještě potom začalo pršet, což nebylo plánovaný, ale celou tu fotku to úplně jako úžasně potrhlo. Celý se to jako zapršelo a začalo vylézat jako zapadající slunce. To si jako nevymyslíš nikdy v interiéru, takže i ty kytky musely být pravý. Koho by tohle před těma 13 lety napadlo? Tak, teďka se přestanu usmívat, protože ty už jsi to naznačil. Mm-hmm. To celý odstartovala tragédie. Aha. Utopil se tvůj přítel. Mm-hmm. To není žádný tajemství. Není. Zpamatoval jsi z toho někdy? Tak já myslím, že to jsou asi události, které si člověk sobě nese jako stále. Myslím si, že z toho počátku, kdy ta fotka pro mě byla jako silnou terapií a takovou, jako bych řekl, hodně tím odrazovým dnem právě, tak dneska už to je spíš takový ten šuplík, kam si člověk jako sáhne, když jako potřebuje. Už to není asi nic po těch skoro více jak 13-14 let, tak už to není to samozřejmě tak náročný, ale moc ne, nadarmo říká, že čas prostě léčí, ale není to nic asi, co by člověk jako vytěsnal anebo záměrně měl tendenci někde zapomínat, takže... A to byla nějaká, promiň, že jsem takhle vlezli, ale to byla nějaká dlouhodobá známost, nebo... Jo, byla, takže no. Jako nejbližší člověk. Mm-hmm. Určitě, no. Blíž to už nešlo. Když to už nešlo. Takže něco jako, tam ještě blbějc, něco jako třeba nějaká první pořádná jakoby láska, jestli se to dá říct. No určitě, právě proto. A tak jak to funguje, no zase ten život prostě něco vezme, něco dá zpátky, takže... To si jako nevymyslíš, jak no. Patrik. Patrik se právě před těma 13 lety... Kousek víc, tam byl ten zlom, ano. Utopil na dovolený na Bali. Mm-hmm. Proč jsi tam nebyl s ním? To byla ještě doba, kdy vůbec jako slovo Bali... Obrovská exotika, nedostupný. Nedostupný, přesně tak. Já jsem byl teda student. Já bych se asi vůbec nemohl teda takovouhle záležitost dovolit. Bylo ti 22? Jo. 22 let. Tak nějak. A on tam měl s kamarádkou, no. Vlastně vrátila se kamarádka už jenom, takže... Takže velmi jako prostá. Kamarádka ti volá někam do školy. Uh-huh. Martine, Patrik se utopil, ty se zhroutíš pravděpodobně? Tak funguje to, tělo takhle jako vypne, no. Tělo se tak jako sesype, no. To tak jako je. Neumím si to představit ani, naštěstí. Nicméně, sám si použil slovo terapie. O pár týdnů později si koupíš foťák, představu si takovou románu, vybral z kasičky všechny své úspory, koupil si první kameru, do té doby si nikdy nic necvakl, do svých 22 let. Co je jako možná pojítkem, on sám fotil. Patrik fotil? Fotil solidně? Já se vlastně jako strašně jako matně pamatuju přesně ty momenty, kdy jako sedíte nad tou krabicí těch ještě klasických analogových vyvolaných fotek, takže... Ale vím, že to nebyly ty fotky jako z dovolených, byly to takový ty spíš jako... takový nějaký jako spíš zákoutí focení a taková jako snaha o nějakou práci se světlem a tak dále. A tak asi jako tu tendenci měl, já nevím vlastně jako čemu to přičítat, jestli to byl ten důvod, ale jako zpětně, když se nad tím vlastně jako ohlížíme, častokrát i ten dotaz vlastně padá, proč jsem sáhl po foťáku,
Je to možný, je tak možný, ale já jsem dřív nikdy nefotil. U nás doma foťák znamenal, vyndáš ho jednou za rok na narozeniny a to tak jako je všechno. Ty jsi o tom stokrát přemýšlel, byla to vlastně náhoda, že jsi koupil zrovna ten foťák a ne třeba kytaru? Asi jo. On to byl takový, to byl takový moment, kdy právě ta mysl zapne úplnýho autopilota a vlastně, já to vlastně vidím úplně, kdyby to bylo včera, taková fráze, ale vlastně jako já to vnímám strašně živě, ten moment, přesně ten moment toho nákupu a tu situaci celou, ale vlastně jako nechápu, proč jsem šel potom, no, po foťáku. A pak si představuju, ty jsi z Litoměřic, ano, jak chodíš po okolí Litoměřic, fotíš si tam lesy, pole a tak dále. Mm-hmm. Za prvý se možná zeptám, kdy poprvé jsi začal právě kombinovat ty fotky dohromady, třeba dělat ty koláže. To trvalo pár let, nebo tě hnedka napadlo, že vlastně by to mohlo být zajímavý spojit dvě fotky dohromady a udělat to hezky výtvarný. Mm-hmm. K tomu došlo jak? To mu došlo asi až nějak později. Já si jako vzpomínu na ty první začátky, ty severní Čechy, Litoměřice, tak já si pamatuju, kolem jsou malé vesničky, kde jsou starý kože, lužny zbouraný a tam tak jako člověk utíkal sám, jenom fakt jako sám, já jsem nikdy sebou dřív asi ani nechtěl další lidi a tak se tam jako fotíš si tam nějaký prostory a pak vlastně začneš právě přemýšlet, jaký by to bylo, kdyby si tu realitu, tu šední mohl trošku jako posunout dál. Jo, a v ten moment mě začalo jako strašně bavit přemýšlet nad tou fotkou jako nad plátnem, jak kdyby opravdu začínáš i v tom počítači, jo, to je jedno, je to jenom nástroj, a začínáš s prázdnou plochou, nazbíráš si jednotlivé vlastně fotografie, jednotlivé elementy a zkoušíš vlastně vytvářet si tu scenérii podle vlastně jako představy, takže já nevím, třeba po 3-4 letech jsem začal pracovat s těma kolážema. Je to pro mě něco jako hodně signifikantního, něco, co mě jako baví, i přesto není to nic jako nutnost, že bych musel zrovna jako pouze koláží docházet k výsledným fotografii. Půlka portfolia jsou snímky na jeden záběr, ale mě tam častokrát vzniká mnohem větší volnost. Já miluju tu volnost, protože jako limitem je lidská představivost pro mě. Dneska už ne ani čas, náklady a tak dále a pokud vlastně je něco, co není v tom lidském světě tak reálný, tak já si to zkrátka dotvořím sám. Dobře. Hmm. 3 roky to je hlavně terapie, ale pak, lusk, se něco stane. Najednou se objeví člověk, který chce fotku koupit. Člověk, který ti chce uspořádat výstavu. Jako připadal jsi jako Alenka v tom říši divů, nebo to bylo logický? Chápal jsi to vůbec, že ty fotky najednou je zájem a někdo by dokonce byl schopný ti za ně zaplatit a ty by ses mohl vykašlat na práci někde v bance a jít na volnou nohu a věnovat se jenom tomu umění. Chápal jsi to? Úplně ne, protože to, proč jsem začal tvořit, to se tady bavíme, vlastně vnitřní přetlak, potřeba, jasně. Ono tohle všechno vlastně přišlo jako vedlejší efekt. Jako něco, co se tomu přidružilo v momentě, když něco fakt člověk dělá furt a líp, a tak to začne budit zájem okolo sebe. Ale, a to je vlastně i možná věc, kterou já si strašně, ne jako rozmlouvám, ale když mi píšou lidi, jak rychle uspět na trhu s uměním a jak se začít živit uměním, tak říkám, tyjo, tak jestli tak vlastně člověk začíná už přemýšlet a to možná teprve v momentě, když si pořizuje, dejme tomu foťák. Podle mýho skromného názoru je to vlastně strašně krátkozraký a jako cesta do pekel. Pokud si koupu foťák tomu a chci být umělec a vydělávat peníze, tak to si radši koupím foťák a jdu dělat nějakou jako komerční věc třeba. Sady. Přesně třeba. A to nemyslím to teď nějak negativně. Úžasný obor, co se týká svadeb. Ale vlastní tvorba prostě nemůže být na začátku podmíněná pocitem nějakého úspěchu a nějakého prodávání fotek, jak zmiňuješ. To prostě přišlo za 4-5 let vlastně od začátku. Ano, možná celkem brzo. Jsou lidi, kteří si takovýhle fázi dostanou třeba za 20-30 let. A za to já jsem zase jako obrovsky vděčný. A možná je to díky tomu rukopisu, který jsem si nějak jako vytvořil, vypiplal, který je mi tak vlastní a je tak jiný vlastně oproti té ostatní tvorbě všude kolem. Ty jsi možná štěstí v tom, že jsi nemohl být nikým inspirovaný, protože tě fotka nezajímala do té doby. Takže jsi musel být originální, protože jsi žádného fotografa neznal. Skoro jo. Já si to vím představit. Protože vlastně ani ta akademická půda mě vlastně úplně minula, takže já jsem ani neměl ten prostor, aby mě někdo vysvětloval, co fotit, jak fotit. A vlastně no, chytneš ten kus toho hořčíkového těla, plastu, trochu skla a vlastně jdeš s ním někam běhat do přírody. Takže i to vlastně, co na začátku jsem měl jako obrovskou nevýhodu,
že mi to nikdo neukáže, že mi to nikdo nevysvětlí, ale já jsem měl tak silnou potřebu něco ze sebe dávat ven, že jsem ani jako nepotřeboval, aby mi to někdo ukazoval. A vzpomínáš si na ten šok, když někdo přišel a řekl, ta fotka se mi líbí, tu od tebe koupím a za dost peněz. Kdy se to stalo poprvé? Já si pamatuju takový moment, a kdy za mnou, to jsem bydlel už v Praze, potom na Budějovický, kdy jsem, kdy za mnou přišel člověk, dneska dělá, a možná tehdy dělal primáře u Apolináře, a říkal, že chtěl 4 fotky, tak dá formátu 50x50 a mám pocit, že to stálo asi 20 tisíc, 4x5 tisíc to bylo přesně. A v tom podchodu ještě velkou hrozně pršelo a v té tmě jsme si předávali ty fotky jakým způsobem, jako, jak nějaký noviny z ruky do ruky. A on si ode mě bral vlastně ty fotky, já jsem z toho byl trošku takový nesvůj, že někdo chce něco, co si tady dělám pro sebe. A on mi říká, no a hlavně nepřestávaj fotit. A ze srandy, jako fakt ze srandy, já jsem směl říkal, ať to má jednou nějakou hodnotu a já, OK. Vůbec jsem, jako, jsem se nedokázal zkrátka pojít něco dohromady, jako je živit se jako fotograf, fotkou, umění, výstavy po světě. Kolik ti dal? To byl porodník teda, nebo to byl člověk, co se stará o alkoholiky? Porodník. On je primářem a kapacita. Aha. A hrozně bylo milý vlastně s tím samým člověkem, jsem se potkal minulý rok, po těch skoro 10 letech. Aha. A mezi ním jsme se neviděli osobně. Jak se jmenuje pan doktor? A Pavel Calda. A pozdravujeme. Přijďte někdy k nám na rozhovor, pane doktore. A on je fakt kapacita v tom, co dělám. Jeho přednášky v Americe. Ale já jsem zvěděl jenom blázen, je to blázen? Jo, tak super. Asi jo. Přijďte, jste srdečně zván. A potkali jsme se po těch 10 letech minulý rok, 2019. A bral si fotku skoro 1,5 metru, vyspravená i 2metrovou skoro. V hodnotě úplně už nikde jinde. A bylo to tak jako příjemné uzavření těch kruhů, jak vlastně on byl jeden z těch úplně prvních a potkáš se s tím člověkem po 10 letech a on říká, tak jsi u toho zůstal a já zůstal, no a on říká, takže se daří a já říkám, no. Daří se ti podle mě skvěle. Vlastně funguje. Co se týče teda funguje to. Trapně těch peněz, tak se ti daří. A to jsou ty peníze furt. Já si myslím, že to není ten ukazatel. Já myslím, že vůbec vlastní svoboda, to, že člověk může dělat to co vlastně může dělat, je právě jako podle mě největší ta výhra. Ta možnost. Jasně. Peníze jsou ukazatelem. Peníze jsou potřeba proto, protože pokud se to musíš věnovat právě naplno a musíš stále fungovat a platit nájem a jíst a všechno. K čemu je ti bohatství, když máš panickou poruchu, že? Když pak nemůžeš ani ven a jít si koupit ani ten chleba. K čemu ti to vlastně je? A dovolená je úplně zbytečný téma. Přesně tak. Hodně bohatý lidi nebývají šťastný. A tak to je první takový pořádný kupec. A když se bavíme o výstavě, tak se ještě zeptám na tvoji první výstavu. Ta byla kdy a proč a jak k tomu došlo a jak ses tam připadal? Já si to úplně vybavu přesně, protože jsem to měl říct. A tehdy lidi místního nějakého fotografického kroužku začali registrovat moje věci a oni dělali výstavu v kostele, v vysvěceném kostele. Tak chtěli po mně, abych tam měl nějaký 3-4 fotky taky. Takže to byl jako místní malý kostelíček, kde jako se lidi přišli podívat a to bylo všechno. Měl jsi větší nervy než dneska, když začíná výstava v Mánesu tehdy, byl jsi hodně nervózní. Ne, vůbec. A teďka jsi nervózní? A extrémně natěšený, extrémně unavený, extrémně okysličený vším, co se děje okolo. Vlastně je to pomyslné, já to nechci vlastně dělat nějaký úplně jako, že od teď už to půjde, už není kam dál se posouvat, ale je to asi jako fakt pomyslný, takový milník, takže nervózní. Asi trochu, ale tak příjemně, říkám. Já myslím, že diváci pochopili, že ty nad každou fotkou přemýšlíš třeba měsíce. Takže teďka je samozřejmě měsíc výstavy, ale už ti to v hlavě šrotuje a už tam máš motiv příštího snímku. Ono se to tak jako strašně zajímavě napojí, protože my vlastně skončíme v březnu výstavu tady v Mánesu a budeme vlastně pokračovat solovou velkou výstavou na Floridě v Orlandu. A s tím se spojí vlastně velký focení právě v Americe, takže já tak jako si uteču na chviličku na měsíc do Ameriky, tam si pozbírám extrémně co nejvíc materiálu právě na fotky. Takže nemáš jasný nápad? Tak jako jo, ale já bych ho stejně neřekl. Bude tam nějaký zvíře? Tak mě to téma furt baví, mě furt zkrátka baví. Mě pocit, že čím více jako lidi oddalují od té přírody pomyslně, tak vlastně o to víc mě baví furt se té přírodě skrz tu fotku jako právě přibližovat a dávat to do větších a větších kontrastů.
No, vznikla série, která mě asi možná bude pronásledovat dlouho, v dobrém slova smyslu pronásledovat, takže... Právě tam, ta s těmi zvířaty. Určitě. On je tam častokrát zvíře i člověk, on je to furt jako propojený, furt je to jako nějaká figurativní, prostě jako fotka s takovou symbolikou těch zvířat, takže... Představ by bylo hodně, on je skicák, kam se všechno poznamenávám, když jako člověk má plnou hlavu nápadů, ve dvě ráno přesně nejlíp. Ježiš, tak já se těším, s čím se vrátíš z té Floridy. Když to říkáš, tak vlastně předpokládám, že asi ty tvoje fotky kupují spíš cizinci než Češi. Bylo to tak dřív, bylo to tak právě, jak jsme se bavili, že bezmála ta stovka výstav v zahraničí logicky bude kolem sebe poutat víc zahraničních sběratelů a galeristů. Ale tak, jak to funguje, no, jak se člověku daří venku, tak o to větší se začíná jako tady probouzet dění doma. Lidi to začínají víc poznávat, takže dneska už je to hrozně jako příjemný jako poměr, bych řekl skoro půl na půl. Takže... A já jsem rád, že to zůstává i doma, ty fotky. Už se teda najdou i Češi, kteří jsou schopni dát 250 000 za fotku. Jo. Najdou. Ano. A to je pozitivní právě, a to je pozitivní. Že to mění trochu tento podhoubí těch lidí v oblasti umění u nás. A to ti hrozně přeju. Děkuju. A těším se na výstavu a já tam půjdu rovnou s tebou asi na tu výstavu. Můžeme jít. Abych ti pomohl v začátcích. Kdyby náhodou si měl strach z těch lidí, tak já ti budu pomáhat. Dva lidi s panickou poruchou budou připravený čelit tomu nájezdu návštěvníků. Děkuju, ať se to podaří. Já děkuju moc za pozvání. Je to krásný určitě. Užil jsem si to. Děkuju, Tomáši. Čau. Ahoj. Neblázni.